Důvodem, proč jsme zvolili téma sepse, je, že se jedná o stav častý, stav nebezpečný a bohužel velmi často podceňovaný. Vidíte, že incidence 600 případů na 100 000 nemocných na 100 000 obyvatel za rok odpovídá, že třeba v Královéhradeckém okrese budeme mít každý den průměrně 2 pacienty se sepsí. V běžném nemocničním lůžkovém zařízení se je sepse důvodem příjmu nebo zdrojem komplikace u 2% všech pacientů. Na jednotkách intenzivních péče je to ovšem až 25% pacientů. A když se na to podíváme ze společenského hlediska, tak sepse je důvodem úmrtí přibližně 5% pacientů, což mi dělá 10. nejčastější příčinu úmrtí v populaci. Mortalita pacientů, jak jsem řekl, je vysoká u prosté sepse, i pokud se dostane na JIP, to znamená je relativně adekvátně léčená, dosahuje mortalita 10%. Pokud dojde k rozvoji oběhové nestability, umírají 40% pacientů. To, co je ovšem zásadní, jsou velmi dobře podložená data, která říkají, že pokud dodržíme aspoň ta nejzákladnější doporučení z mezinárodních guidelines, jsme schopni mortalitu redukovat až o 30%. Obrovské číslo. Jedná se o tisíce pacientů ročně. Ve válečných podmínkách je situace jistým způsobem odlišná. Za prvé nemáme tolik dat. Všichni, kteří se zabývají válečnou medicínou, budou radši studovat krvácení. Sepse je tak říkajíc podhodnocená, ale z dat, která máme z Koreje, z Vietnamu, z moderních konfliktů, víme, že sepse postihne 4 až 16% raněných jakožto komplikace. To, kolik to bude v kterém konfliktu, velmi záleží na kvalitě léčení odsunového systému a hygienických podmínkách dané oblasti. To, co my prakticky nevíme, neví to moc nikdo, je výskyt sepse u nechirurgických ztrát. Je všeobecný předpoklad, že se jedná o nejčastější příčinu závažných neurazových komplikací. A to, co máme zdokumentované, je, že sepse je třetí nejčastější příčinou úmrtí při déle trvajícím bojovém konfliktu. Nemyslí se tím nějaká mírová mise, a myslí se tím opravdový bojový konflikt. Sepse jako každý ze závažných medicínských stavů byl poměrně hluboce studován a náš názor na to, co je sepse, se během let poměrně hodně měnil. Definice, kterou zná si mnoho z vás, říká, že systémová sepse je systémová zánětlivá reakce na infekční agens, která splňuje aspoň dvě z kritérií horečky, tachykardie, tachypnoe a významné změny v počtu leukocytů. Když se nad touto definicí zamyslíme, zjistíme, že má jeden velký nedostatek. Předpokládám, že každý z nás, kdo tady sedíme, měl někdy v životě angínu nebo chřipku. Minimálně dvě z kritérií jsme určitě splnili. My jsme leukocyty, měli jsme horečku, nejspíš i tachykardii. A jak víme, přežili jsme bez hospitalizace na jednotce intenzivní péči. Takto obecně stanovená a mírná definice povede k podcenění stavu a k tomu, že ti pacienti, kteří potřebují opravdu tu urgentní agresivní terapii, ji nedostanou. Proto se definice změnila. Nyní mluvíme o dysregulované systémové imunitní reakci na infekci vedoucí k orgánovému poškození. Když se nad tím zamyslíte, do role toho hlavního padoucha se nedostává jen tak, který je, ale náš vlastní imunitní systém. Když bych to měl přirovnat k nějaké situaci z běžného života, je to jako kdyby zásahovka zničila dům při zatýkání obyčejných zlodějíčků. Bez zásahovky se neobejdeme, ale když udělají chybu,
můžou vzniknout obrovské škody. Zmíněná definice je jistě zajímavá, jistě přesnější než ta původní, ale pro praxi neúplně dobře použitelná, pokud nebudeme mít nějaké prováděcí údaje k tomu, jak ji využít. V současnosti se diagnóza sepse doporučuje stanovat ve dvou krocích. První krok v prvním kontaktu, oskrýnování pacienta na možnou sepsi. Když se podíváme, tak je to poměrně široký, opět široký rozsah pacientů, to znamená suspekce na infekci, plus dvě ze tří Quicksilver kritérií, kterými jsou opět tachykardie, tachypnoe a porucha vědomí. Jinými slovy, veličiny, které jsme schopni zjistit během první minuty kontaktu s pacientem. Pro finální diagnózu ovšem už potřebujeme něco hodně komplexnějšího. Potřebujeme konkrétní průkaz orgánového postižení a průkaz infekční etiologie, která je v současnosti stavěna zejména na hemokulturách, ovšem můžeme se opřít například o molekulární genetické metody. Co jsou zmíněná klik SOFA a SOFA kritéria? SOFA je zkrátka Sepsis Related Organ Failure Assessment. Vidíte, že hodnotí hned několik orgánových systémů, jak očekáváme kardiovaskulární systém, respirační systém, renální funkce, jaterní funkce, koagulační parametry a centrální nervové funkce. Jenom si všimněte, že součástí těch kritérií není přítomnost laktátu, který má spíše využíván k hodnocení závažnosti stavu, a v koagulaci se hodnotí počet trombocitů, nikoli v jiné nebo jiné koagulační parametry, které jsou sice poměrně citlivé, ale velmi nespecifické. Pokud si pacienta oskrýnujeme jako rizikového z možné sepse, měli bychom během první hodiny, dřív se říkalo během první 6 hodin, poté 3 hodiny, už je to během první hodiny, udělat několik kroků. První je zahájení resuscitační péče u pacientů, kteří jsou v oběhové zástavě, tam není o čem uvažovat. Další kroky by měly probíhat víceméně zároveň nebo v těsné návaznosti. Ve chvíli, kdy máme k dispozici sestru, zavádí nám flexilu, měli bychom ji požádat o to, aby odběr byl provedený tak, abychom z něj mohli vyšetřit hladinu laktátu, odebrat hemokultury. U těch hemokultur technická poznámka. Je známé, že pokud odebereme jednu sadu hemokultur, máme záchytnost 40%. Pokud odebereme dvě sady hemokultur, to znamená dvě anaerobní, dvě aerobní, máme záchyt 70%. Proto u nás na našem pracovišti se snažíme odebírat na větší množství vzorku dekultivaci. U pacientů, u kterých nám jde vysoký laktát nebo máme hypotenzi, zahajujeme tekutinovou resuscitaci. Doporučuje se rychlost 30 ml na kilogram krystaloidů za hodinu a na to po dobu 3 hodin. Po další dobu vedeme tekutinovou resuscitaci u pacientů, u kterých vidíme, že má příznivý vliv na stav pacientů, to znamená, daří se nám udržet tlak a neobjevují se nám nežádoucí účinky z intenzivní tekutinové léčby. Pokud tato léčba nestačí, je potřeba včas přidat vazopresory, tak abychom dosahovali cílového středního krevního tlaku 65 mm rtuti. S tím, že existují studie, které doporučují i tlak vyšší, ovšem v tuto chvíli se tento důkazní potenciál nebere jako dostatečný. V podmínkách vojenské medicíny ovšem nemáme k dispozici všechny tyto metody a musíme si říct, co je důležité, co musíme udělat první, co můžeme odložit. To znamená na roli 1, na praporním obvazišti.
Nemáme žádné sofistikované vyšetřovací postupy, to znamená, terapii iniciujeme čistě dle quick sofa kritérií a musíme si pacienta zevrubně vyšetřit, abychom nepřehlídli nějaký jiný potenciální zdroj problému. Nebudeme opět léčit angínu, pokud nám pacient krvácí do zažívacího traktu. Stran tekutinové resuscitace. Musíme být poměrně dost obezřetní. Nemůžeme pacienta nějak podrobně monitorovat, můžeme měřit tlak, můžeme měřit tepovou frekvenci, ale bude problém s dohledem. O hodinové diuréze si většinou můžeme nechat jenom zdát. V tom případě my bychom doporučovali raději intenzivnější tekutinovou terapii, protože máme před sebou pacienty mladé, zdravé, riziko plicního edému je minimální. Další, co by se mělo udělat, je podání antibiotik, kdy musíme mít připravený protokol, musí být na praporním obvazišti to dané konkrétní antibiotikum deponované a lékař musí vědět dopředu, že se pro něj má rozhodnout. To, co nemůžeme udělat, je odběr hemokultur. Co můžeme ovšem udělat je, pokud máme zjevné infekční ložisko, absces, sputum nebo velkou suspekci na močovou infekci, je odebrání vzorku. Občas slychám od kolegů, že to není reálné, když se ovšem podíváme na to, jak to dělali kolegové desítky let před námi, tak si zvládli poradit, dělali to tak, že odebrali vzorek na ideálně anaerobní cestou do klasické stříkačky, kterou zavili voskem. Měli sterilní transportní médium. Tak, na roli 2, když už mám pacienta 8-letého na vyšší pracoviště, už máme k dispozici základní, aspoň ty nejzákladnější vyšetření. Většinou bychom měli být schopni stanovit hladinu laktátu, už můžeme zahájit terapii vazopresory, můžeme monitorovat a co je důležité, pokud máme patrný chirurgický zdroj infekce, můžeme se ho pokusit řešit. Myslíme si, že by všichni lékaři, kteří pracují s akutními pacienty, měli být schopni využít aspoň to nejzákladnější ultrazvukové vyšetření. Víceméně jsou to naše druhé oči, které vidí dovnitř do pacienta. Z naší zkušenosti zcela mění přístup u velké části pacientů v urgentním stavu. Na roli 3 a 4, to znamená plně vybavené polní nemocnici nebo kamenné nemocnici, už by se náš postup neměl lišit od civilních doporučení. Tak, zmínil jsem zde výběr antibiotik podle předem doporučeného schématu. Doporučené postupy nám nedávají jasný klíč k tomu, co si máme vybrat, ale když si vezmeme, co by to antibiotikum mělo umět, tak musí být schopné pokryt rané infekce, musí pokryt respirační gram pozitivní koky, močové gram negativy, střevní gram negativy a anaeroby. Musí být málo toxické, a to i u pacientů, kterých předpokládáme rozvoj renálního selhání. Podání by mělo být jednoduché, to znamená bolusové nebo intramuskulární, a myslíme si, že výhodou bude použití v monoterapii. A pro podmínky role 1 důležité je spadování při pokojové teplotě. Z našeho rozboru předpokládáme, že nejlépe by tohle mělo splňovat piperacilin tazobactam. Podobně bychom měli být už dopředu připraveni na výběr vhodných roztoků. Preferenčně při léčbě sepse, nemluvíme o krvácení, mluvíme o sepsi, by se mělo jednat o krystaloidy. A to ideálně o krystaloidy izotonické a ideálně se sníženou koncentrací chloridů. Fyziologický roztok má chloridů mnoho, je relativně kyselý, to znamená, bude dále zhoršovat rozvoj metabolické acidózy, kterou u sepse očekáváme. Někteří pacienti potřebují hydrataci intenzivnější než jiní. U těch doporučené dostupy připouštějí použití albumínu a při jeho nedostupnosti, což se v léčebně odsuvaném systému může snadno stát,
můžou přijít na řadu i koloidy. U těch máme být ovšem velmi opatrní. Pro léčbu sepse se doporučují koloidy preferenčně na bázi želatiny, nikoliv na bázi hydroxyetylškrobu, u kterých máme asi nejsilnější data, že mohou zvyšovat mortalitu, incidenci zdarenálního selhání, která opět v podmínkách vojskových je velmi závažná, obtížně řešitelná. Pokud se nám začne rozvíjet akutní respirační selhání, mysli kardiální plicní edem, musíme tekutinovou terapii omezit a k stabilizaci tlaku využít zvýšení dávky vazopresoru, případně přidat kortikoidy. Terapie vazopresory v léčebném odsunovém systému, zejména v těch ranních fázích, je poměrně komplikována. Preferenčně by se využíval noradrenalin, ale to, na co bych velmi dbal, je vždy ho použít v kontinuální infuzi, nikdy ho nepodávat bolusově. Bolusové podání vede k výkyvům tlaku, kdy pacient z hypotenze přechází do hypertenze a znova poté rychle upadá do hypotenze, což je pro organismus větší zátěž, než se trvalá měrná hypotenze. K tomu, aby jsme se tomuto vyhnuli, musíme monitorovat tlak kontinuálně nebo aspoň často. Pokud bychom chtěli použít deriváty vazopresínu, případně některé jiné katecholaminy, toto je k dispozici až na roli 3 až 4, případně na velmi dobře vybavené 2 extended, a to jenom velmi selektivně u individuální posouzení pacienta. Pokud se nám pacienta povede oběhově stabilizovat, měli bychom ho lokálně řešit v případě, že lokálně řešit lze. To znamená, u chirurgických pacientů sanovat fokusy, musíme ovšem počítat s tím, že pacienti budou v trombocytopenii, případně v koagulopatii. Pokud se rozhodneme operovat na roli 2, musíme být co možná invazivní, aby nám pacient zbytečně nekrvácel. Další věc, kterou bychom měli udělat, je co nejdřív zahájit adekvátní výživu. To znamená časná prevence hypoglykémie, naopak můžeme tolerovat i lehké hyperglykémie. Musíme zajistit dostatečný přísun glukózy tak, abychom se vyhli hypoglykémiím. A co možná nejdříve zahájit enterální výživu. Enterální výživa oproti parenterální má velkou řadu výhod, kromě toho, že je lacinější, snáze skladovatelná, tak má výrazně menší riziko infekcí, pacienti se dostanou z jednotky intenzivní péče dříve. Z dalších postupů můžeme zvážit hydrokortizon u pacientů s neadekvátně vysokými dávkami katecholaminů. Měli bychom myslet na to, že někteří pacienti budou potřebovat transfuze. Naopak bychom měli být rozvážní u pacientů s koagulační poruchou, kdy často zmraženou plazmu má smysl podávat pouze u těch, kteří aktivně krvácí. Podobně rozvážní bychom měli být s úpravou trombocytémie, kdy trombocyty podáváme u pacientů s velmi závažnými trombocytopeniemi, případně u pacientů s trombocyty pod 50 a známkami krvácení. Z potenciálně přínosných postupů bych ještě zmínil gastroprotekci. Pacienti v sepsi jsou ve velkém riziku stresového řadového krvácení. Tromboprofilaxi u těch, kteří nekrvácí, buď nízkomolekulárním heparinem, fondaparinuxem, výhledově je možné zavedení přímých orálních antikoagulací, případně intermitentními kompresemi. A to, co se může zapomenout, a přitom je to velmi jednoduchá činnost, je polohování pacienta. Pacienti, které zejména ti, kteří jsou ventilováni nebo v spolku vědomí, by měli mít podložený trup pod úhlem 30 stupňů, prevenci aspirací k zlepšení mechaniky dýchání, zároveň by měli podstupovat rehabilitaci k prevenci dekubitů, prevenci trombóz a kontraktů.
Pokud bych měl tyto informace shrnout, k sepse septický šok jsou stany časté, jsou velmi nebezpečné, budeme je potkávat v léčebně odsunovém systému. A pokud mají pacienti mít přijatelnou naději na přežití, musíme dodržovat základní postupy, které jsou při patřičné přípravě v léčebně odsunovém systému proveditelné, ovšem musí být provedeny rychle a účelně. To je ode mě pro tuto chvíli všechno. Děkuji za pozornost. Předal bych slovo Davidu Točkovi.